Já vám přeju krásný, krásný den u dnešního vysílání, které jsem avizovala na Instagramu i tady na Facebooku a bude na téma, o kterém jsem se zmiňovala. To znamená, co dělat, když vás někdo ponižuje, uráží, když zkrátka se k vám někdo chová tak, jak vy nechcete. Podíváme se na to z vícero úhlu, podíváme se na toto téma nejen proč se vám to děje, ale hlavně vám povím, jak z toho ven, jak to zkrátka změnit. Protože když je toho někdy příliš, tak má člověk velmi často pocit, že to změnit nejde. A to je ten omyl. Takže já vás ještě jednou vítám u dnešního vysílání. Já vás poprosím, protože mi tady asi 20 minut zlobila Wi-Fi, abyste mi napsali, že mě dobře slyšíte, že naše připojení funguje, abych si byla jistá, že mám pokračovat a vrhneme se na to. Já bych vám ještě na začátku chtěla říct pár slov, které se váží k novinkám tady v projektu Detoxikuj život a během 5-7 minut bychom začali s tématem, které jsem avizovala. Tak, ta první věc, o které bych se chtěla zmínit, je, že teďko běží po celé České republice podzimní tour festivalu Uvědomění. Já budu také jeho součástí, a to ve třech městech, v Liberci, v Hradci Králové a v Plzni. To znamená, pokud jste z těchto měst nebo z jejich okolí a chcete se vidět osobně, chcete přijít na mou přednášku, tak neváhejte a zakupte si u pořadatele vstupenky. Já nejsem pořadatel, jsem pouze hostem tohoto programu a moje přednášky budou vždycky v odpoledních nebo podvečerních hodinách, takže budu moc ráda, když přijdete. K dispozici na místě určitě budou alespoň moje knížky, takže pokud si nebudete chtít popovídat nebo si osobně prohodit pár vět a nebo si nějakým způsobem obejmout, tak určitě si můžete pořídit minimálně moje knížky, včetně novinky Majáku v srdci, který tady vidíte za mnou. Když už o něm mluvím, tak já vám ho taky ukážu, protože hodně jste se na tu knihu ptali. Já už jsem ji jednou ukazovala, tak bych se nechtěla opakovat, ale pro ty z vás, kteří jste tady nebyli, tak toto je Maják v srdci, knížka, která má skoro 400 stránek a doufám, že v ní najdete všechno, na co jste se kdy ptali. Protože já jsem se jí snažila psát a koncipovat tak, aby odpovídala na otázky, které jsem měla v průběhu života já. Takže já pevně věřím, že ty otázky, které jsem si pokládala a kterých bylo opravdu bezpočet a které jsou i součástmi příběhů, které najdete v této knížce, pro vás budou natolik hodnotné nebo zajímavé, protože vlastně zjistíte, že si je pokládáte taky. Protože já, když jsem se dívala do svého okolí a pozorovala jsem své okolí, tak jsem zjistila, že ty otázky se až tolik moc neliší. Liší se spíš to, jak na ně zareagujeme, to znamená, jaké odpovědi nalezneme, jak už ve vnějším světě, tak už sami v sobě. Zkrátka, v tom je potom velká odlišnost v tom, jak se dál odvíjí náš život. Takže pokud ještě Maják v srdci nemáte, můžete si ho objednat u mě na webu a od zítřka musí být k dispozici v každém dobrém knihkupectví v České republice. Takže to je jedna věc, o které jsem chtěla mluvit. Pokud už Maják v srdci máte, tak budu ráda, když mi klidně napíšete do komentářů, jak na vás knížka působí, to můžete zvládnout teď, než začnu s tím tématem, kvůli kterému tady dneska jste. A budu moc ráda, když mi napíšete vaše postřehy. Pár už jich mám na Instagramu, ale ne všichni, kteří máte Facebook, chodíte na Instagram a opačně, takže budu moc ráda, když mi to napíšete i vy tady na Facebooku. Další věc ještě, o které bych se chtěla zmínit, je, že budu přednášet v Olomouci, v Metropoli, v kině Metropol tedy, opět na pozvání Marka Bergera. Tento večer bude výjimečný v tom, že se budeme opravdu bavit o specifických technikách, jak vytvářet to, co opravdu chcete žít.
To znamená, pokud jste ještě z Olomouce, tak Festival zdraví Marek Berger najděte si na Google nebo na mém webu v aktualitách a přijďte, ještě tam nějaké lístky prý zbývají. Já se na vás budu moc těšit na všech živých akcích, protože i když moc ráda jsem s vámi i takto online, tak přece jenom ta energie je odlišná, protože není to jenom o tom, že vy cítíte tu mou, ale je to i o tom, že já cítím tu vaší a je to pro mě naprosto zásadní v tom, co dělám. Takže ještě jednou, pokud se chcete vidět osobně, můžete teď na podzim v Hradci, v Plzni, v Liberci, v Olomouci. A to si myslím, že mi ještě možná něco vypadlo, ale to najdete na mém webu v těch aktualitách. Já jsem se snažila sem k popisu tohoto živého vysílání dát link na můj web, tak ho vyzkoušejte, jestli funguje a pokud funguje, tak tam klikněte na záložku aktuality a tam se budete vždycky dopředu dozvídat o všech živých akcích, kterých se budu účastnit. Poslední informace je pro ty z vás, kteří se těšíte na vědomý kemp. Máme všechno připravené, máme všechno zajištěné a do konce tohoto týdne dostanete ode mě e-mail, ve kterém odpovím na všechny vaše, byť i nevyřčené otázky. To znamená, zmíním se o tom, jak bude probíhat check-in, ubytování, stravování, jak to bude s programem, a tak dále, a tak dále. Takže všechny ty otázky, které jste mi buď napsali, anebo se chystáte je napsat, tak vydržte do konce tohoto týdne. Vám přijde e-mail, podrobný e-mail a pokud budete mít i potom potřebu se na cokoliv zeptat, tak vám bude k dispozici asistentka Stáňa a já pevně věřím, že vám vždycky odpoví k vaší spokojenosti. Takže to je na úvod dneska na našem živém vysílání, které, jak jsem avizovala, nese téma, jak se postavit k tomu, když vám někdo ubližuje, nebo když vás někdo zraňuje, když vás někdo uráží, když vás někdo ponižuje, když zkrátka se k vám někdo chová způsobem, který vám není příjemný, ale vy buď se neumíte bránit, nebo nevíte, jak se bránit, nebo neradi byste šli do konfliktu, ale vnímáte, že po každém takovém dialogu se necítíte komfortně. To znamená, rozhodně váš vnitřní maják v srdci nesvítí a rozhodně spíš se cítíte vystresovaní anebo vysátí energeticky. Může to být kolega nebo kolegyně v práci, může to být soused nebo sousedka, může to být někdo, koho prostě potkáváte, aniž byste chtěli. Může to být prodavačka v obchodě, kam prostě rádi chodíte. Může to být paní učitelka ve škole, pan profesor na vysoké škole. Může to být kdokoliv. Někdy je to i váš partner nebo partnerka, rodič, sestra či jiný příbuzný. O to bývá situace komplikovanější nejen v tom uvědomění si, proč se to děje, ale i v tom, jak s tím máme dále nakládat, když máme pocit, že k těmto lidem bychom měli určitým způsobem vzhlížet nebo k ním mít respekt a bojíme se vlastně realizovat jakýkoliv krok, abychom se jich nedotkli. Tudíž radši necháváme na sebe, lidově řečeno, plivat jedy a máme pocit, že se to nějak podá anebo že to vydržíme. A ono to tak může nějakou dobu opravdu vypadat. To znamená, že to vydržíte, že zkrátka vždycky zatnete zuby a necháte si říkat ty věty, které vás tam někde uvnitř bolí a říkáte si, že se s tím popasujete tak, že je budete ignorovat. Ne vždy tomu tak, ale je doopravdy, to určitě zná každý z nás, to znamená velmi často se děje to, že se snažíme sami sebe o tomto přesvědčit a přitom niterně cítíme, že ta realita a ta pravda je úplně někde jinde. Takže jak se na to podívat? Jak vlastně to přijmout? A nebo jak to pochopit, pokud se k vám někdo chová způsobem, který je všechno jen neprospěšný? Víte, první indicie nebo první věc, která je velmi důležitá v tom pochopení a uvědomění si toho, co se děje, je, že ten člověk nemluví na vás ani o vás,
ale že zkrátka mluví na kohokoliv, kdo by byl v jeho blízkosti, na kohokoliv, kdo je energeticky nastavený, takže si to nechá líbit, na kohokoliv, u koho už má vyzkoušeno, že mu to projde, a mluví jenom o sobě. Jo? To znamená, já vím, že je složitý si to připustit, ale ve chvíli, kdy ten člověk na vás něco křičí, nebo vám říká ty urážlivé věty, nebo vás ponižuje, nebo vás zesměšňuje, nebo vám ironicky odpovídá, tak vždycky mějte prosím na paměti, že ten člověk hovoří o sobě. Pokud má v sobě nějaký člověk, nějaká lidská bytost, nějakou neuzavřenou, ale velmi zapouzdřenou kapitolu, kdy zkrátka sebedůvěra té bytosti je na bodu mrazu, tak jakýmkoliv způsobem se bude snažit i neprospěšným způsobem, nějakým způsobem si to sebevědomí zvednout. A tito lidé většinou to jinak neumí, než skrze tu slabost. To znamená, mají pocit, že pokud vás seřvou, pokud vás urazej a vy se začnete třeba stydět nebo se rozbrečíte, nebo pokud vás zesměšněj a teď ti lidé kolem vás nebo ten kolektiv kolem vás se vám směje a vy se cítíte bídně, když se toto děje, tak takový člověk má z toho úkoj. Nemusí ho mít na dlouho, ale má ho pro tu danou chvíli, protože on se zbavil nějakého přetlaku, s kterým on sám si nevěděl rady. Plivnul ten jed na vás, ta vaše reakce ho utvrdila v tom, že se mu to povedlo. A pro ten jednorázový úkoj v tom jeho přítomném okamžiku, kdy jeho dny se skládají opravdu jenom z neprospěšných nebo z většinou neprospěšných myšlenek, je to taková maličká výhra. A samozřejmě, že i tento člověk, ať už si to připouštíte nebo ne, se potom necítí dobře, protože po tomto neprospěšném konání se žádná lidská bytost necítí dobře. Jsou lidé, kteří to pochopí, kterým to dojde už za chvíli a třeba je to i mrzí, ale nemohli si pomoct. Jsou lidé, kteří si to nepřipustí, i když to tak je a mají zkrátka pocit jenom toho, že jim to nestačilo. To znamená, takový člověk chce ze sebe dostat nějaký vztek, seřve vás, vy se cítíte schlíple, on se cítí chvíli jako geroj a za chvíli cítí, že už zase mu je nepříjemně, zase v něm je nějaký jakoby přetlak těch negativních emocí, které on v sobě neustále a neustále hromadí a zase by něco rád udělal. Jo? To jsou ti chronicky negativní lidé nebo neprospěšně uvažující lidé a oni už si opravdu s tím neví rady, protože v dnešní společnosti se mluví o ledasčems, dává se prostor ledasčemu, co se týče úplných nesmyslů, vztahů, nevztahů, rozchodů, nerozchodů, drbů, pomluv, ale určitě se z mého pohledu nedává dostatečný prostor tomu polopaticky vysvětlit člověku, který se cítí bídně a nepříjemně a neví si s tím rady a řeší to takovýmto způsobem, jak by to mohl řešit mnohem prospěšněji. Nejen pro sebe, ale i pro ty druhé, co jsou kolem něj. Protože člověk, který nejvíc ubližuje, člověk, který ostatní nejvíc zraňuje, který se nepatřičně chová, který zkrátka z našeho pohledu je opravdu zlý nebo nepříjemný, takhle my si to většinou říkáme, bývá opravdu nešťastný. Někdy si to uvědomuje a někdy to nedokáže ani definovat, protože ta zkušenost, z které to všechno pochází, může být z dětství, může být z dob dospívání, může být z dob zraného dětství a je tam zapouzdřena a on zkrátka takovou tu beznaděj a zklamání z toho, že tam furt něco jako v něm je a že ho to bolí a že ho to budí k těmto věcem, to řeší tímto způsobem. Takže já vám rozhodně neříkám a ani vás nenabádám k tomu, abyste si nechali líbit tyto věci, ale pokud vnímáte, že vám ten člověk za to stojí a pokud vnímáte, že vás to vyloženě nedestruuje, to znamená, že z toho opravdu nemusíte okamžitě odejít pryč, abyste to zvládli, tak máte možnost, pokud budete chtít, s tím něco dělat. A můžete
začít tak, že se na to podíváte z náhledu, proč se vám to děje. Proč toho člověka máte ve vašem životě? Protože většinou, když se nám něco takového děje, když se k nám někdo takto chová, třeba v práci, tak my přijdeme domů a řekneme, podívej, ona už mi zas udělala tohle, podívej, ona na mě křičela. Když se nám to děje kdekoliv jinde, tak si stěžujeme kamarádce na partnera, kamarádovi na partnerku. A je to kolotoč, který nikam nevede, protože my vlastně jenom tu negativitu převezmeme a pak s naším pocitem beznaděje a smutku a zklamání a lítosti ho jenom posuneme někam dál, ale nic neřešíme. Nikdo se nezaobírá tou příčinou. Každý jeden člověk v tom řetězci řeší jenom důsledek. A to nestačí. Protože pokud neodstraníte příčinu, tak můžete stokrát vyřešit důsledek, ale ta příčina tam je pořád a znova zapříčiní to, že se dostanete ke stejnému důsledku nebo následku, chcete-li. Takže, proč vám takovýto lidé chodí do života? Proč je tam máte, když vy jste přesvědčeni o tom, že takový nejste? A jste přesvědčeni o tom, že se takto k lidem nechováte? To je otázka, kterou by si každý člověk, kterému se toto děje, měl položit. Protože nám do života nepřijde žádná osoba, kterou jsme tam byť nevědomě nepozvali. To znamená, můžete teď namítat různé situace. Můžete říct, že určitě jste si nepozvali do života někoho, kdo vás uhodil. Nebo že jste si nepozvali do života někoho, kdo vás zesměšnil před celou třídou, že jste si nepozvali do života kolegu, který vás šikanuje. Ale pozvali. Pozvali byť nepřímým způsobem a nevědomým způsobem, nastavením své vibrace, kterou zkrátka máte, to je vaše energetické pole, a každý člověk, který se k vám nějakým způsobem chová, tak ještě než se tak začne chovat, tak jeho radary zachytí podprahově tu vibraci. To znamená, on ví, že si to k vám může nebo nemůže dovolit. On dokonce ví, jaká bude vaše reakce a leckdy dokáže i předjímat, co se stane, pokud si to dovolí a vy si to úplně nenecháte líbit. Tito lidé, aniž by o tom logicky uvažovali, toto cítí. Určitě to znáte sami. Představte si Představte si, že jste plní vzteku. Určitě každý jeden z vás, anebo alespoň většina z vás, budeme-li k sobě upřímní, někdy na někoho nepříjemný byl. A zkuste se do té situace vrátit a zkuste si zvědomit ten pocit. Ten pocit, jaký to bylo, když jste někoho seřvali, když jste někomu ocekli, když zkrátka jste cítili, že máte navrch a chtěli jste to tomu člověku v uvozovkách nandat. Věděli jste, že vám to projde. Většina z vás věděla, že si to může dovolit. Podprahově, aniž byste chtěli jakýmkoliv jiným způsobem, jste si vybrali člověka, který toto přijme. Jo? U kterého ten následek nebude pro vás destruující, jo? Nebo extrémně nepříjemný. Většinou ten člověk nějakým způsobem buď to zkousnul, nebo se rozplakal, ale rozhodně to nebyl člověk, který by vám nandal dvojnásobně. Jo? Pokud jste v tom steku, tak to se zaměřili a chtěli jste se svého negativního nákladu zbavit, jak já říkám. Každý si můžeme sáhnout do svého svědomí a každý můžeme popřemýšlet o tom, jestli tomu tak je. Že když se v nás hromadí negativní emoce a opravdu už je jich tam hodně a když ten přetlak jako cítíme a potřebujeme někde odložit, chceme sundat ze zad ten imaginární batoh a někde ho odložit, tak jestli v tu chvíli jsme se trefili nebo netrefili a odložili jsme ho k někomu, kdo ho opravdu s pocitem hrůzy ale přijal a odešel na zádech pryč. Jo? To je třeba se nad tím zamyslet, protože pokud se k vám někdo chová tímto způsobem, tak jsou dvě možnosti, jak se to mohlo stát.
Ta první možnost je, že se takovým způsobem chováte k lidem vy. Zákon rezonance mluví naprosto jasně. Stejné přitahuje stejné. To, co dáš, dostaneš. Tam není jiná možnost. Vy můžete namítat, že někomu neustále pomáháte, že jste na něj hodný, milý a on vám odsekává, nemá vás rád. To není to, co dáš, to dostaneš. To, co dáš, to dostaneš, je o tom a je to jeden z nejvyšších principů, který tady na tomto světě a v této realitě funguje, že to, co vydáváte komukoliv, představte si to v závorce, to od kohokoliv dostanete. To znamená, pokud vy se soustředíte a zaměřujete pozornost pouze na jednoho člověka, od kterého chcete něco dostat, tak to nedáváte nepodmíněně. Je tam podmínka. Něco dáváte, protože to chcete dostat zpátky, ale tak to nefunguje. Funguje to, že to, co dáváte nepodmíněně, například se, já se omlouvám, se mile chováte k sousedce, krásně se chováte k mamince, k tatínkovi, k sourozencům, pomáháte lidem bezostyšně na ulici, tak úplně stejný energetický proud jde k vám, ale ne od těchto lidí. Tyto lidé můžou zareagovat jakkoliv, ale stejné zkušenosti vy pocítíte od jiných lidí ve vaší blízkosti. Čím častěji vy se budete takto chovat, tím častěji budete toto dostávat. Tak to prostě je. Pokud si myslíte, že se doma budete chovat k partnerovi hezky, ale k ostatním lidem, třeba v práci, protože vám to umožňuje vaše pozice, se budete chovat přezíravě nebo nadřazeně a že to nebude mít ve vašem životě vliv, tak se velmi mýlíte. Každý jedno vaše chování, každá jedna vaše vibrace, každý jedno vaše slovo, myšlenka, pocit směrem k lidem, směrem k ostatním bytostem, se vám vrátí. Pokud vy se budete chovat ošklivě k lidem v práci a budete mít pocit, že jste třeba v právu, že jste nadřízení a že málo dělají, anebo že jste podřízení a ty nadřízení vás štvou, to je úplně jedno, tak se bude dít to, že v práci tento pocit sice mít budete a budete se takto zlechovat. Přijdete domů, tam se budete chovat hezky a najednou se podívíte, že vám začne odsekávat partner, nebo se na vás utrhne dítě, nebo se na vás utrhne sousedka, který jste v životě nic neudělali. A vy si budete pořád pokládat otázku, anebo si říkat, že máte smůlu, nebo proč se ty lidi takhle ke mně chovají, když já se k ním chovám hezky. Dokud nepochopíte princip, to, co dáváte komukoli, to dostanete od kohokoli, tak nemůžete na vaší cestě osobního rozvoje udělat ani jeden krok navíc. Zůstanete na místě a bude se dít, že občas se vám bude dařit, občas ne. Občas se vám bude dařit, občas ne a budete si říkat, že to je náhoda, nebo že to přinesl život, někdo vám bude říkat, že to je normální, že se jednou daří, po druhý, že se nedaří. Ne. Je to o tom, že dostanete to, co vytvoříte. A pokud nevědomně vytváříte chvíli dobro a chvíli ne úplně dobro a chvíli třeba i zlo a chvíli negativitu a chvíli pozitivitu, tak přesně to do vašeho života bude proudit chvíli dobro, chvíli zlo, chvíli negativita, chvíli pozitivita. Dosaďte si tam, co chcete. To je ten princip a je fenomenální v tom, že ve chvíli, kdy to pochopíte a ve chvíli, kdy to přijmete, a ve chvíli, kdy to vezmete za svý, tak se váš život může zcela zásadně celý změnit. Protože tomuto principu je úplně jedno, co jste dělali doteď. Je mu úplně jedno, jestli jste někdy v životě něco pokazili a máte pocit, že už to nikdy nejde napravit. Je mu úplně jedno, co jste doposud dělali, jak jste se chovali. Tomuto principu ale není jedno, co děláte právě teď. To, co budete dělat teď, to ovlivní vaší budoucnost. To, co jste udělali, nechte ležet.
Pokud chcete váš život změnit, začněte tento princip používat teď. Teď hned. Každou minutu vašeho života. Chovejte se k lidem a dávejte lidem jenom to, co chcete dostávat. A dělejte to směrem ke všem lidem. Ať už se vám ten člověk líbí nebo nelíbí, ať vás něčím irituje, štve, ať vám nadává, ať vás ponižuje. Zkuste to. Zkuste alespoň prachobyčejnou slušnost, anebo odejděte. Nebo mlčte, nebo si řekněte, že s ním máte soucit a odejděte. Zkuste to. Když toto začnete dělat, tak za několik málo týdnů se ve vašem životě začnou odehrávat zázraky. Začne k vám proudit to, co dáváte. To, co dáváte, to dostáváte. Ale to, co dáváte, všechno, to dostanete všechno. Akorát ti lidé, tudíž ty zdroje, od kterých to k vám proudí, se mění. Jo? Takže to je velmi důležitá věc. Já bych vám ještě chtěla říct k tomu jednu z mého pohledu zásadní věc. A to je, že ve chvíli, kdy začnete toto dělat, ve chvíli, kdy ten princip pochopíte, tak zmáčknete tlačítko. Zmáčknete tlačítko reset vašeho očekávání. Vy už nebudete očekávat, jak se k vám lidé musí chovat, aby vám bylo dobře. Ne. Vy budete vědět, že vám musí být dobře a vy se musíte chovat dobře, aby se mohlo všechno pročistit, vaše vibrace se zvedla a k vám mohly proudit dobré věci. Pozor, dobré věci nikdy neznamená, že to budou pouze věci, které se vám líbí. Dobré věci jsou věci, které jsou pro váš život prospěšné. Jakýmkoliv způsobem. Někdy to může být nějaká věc, u které si řeknete, ale tohle bych úplně nechtěla, ale za dva týdny se ohlédnete a řeknete si, kdyby se mi to nestalo, tak se nestane to, co následovalo. Mně se to velmi často stávalo s maličkostma. Například jsem píchla kolo a měla jsem ze začátku pocit, že tohle si teda nezasloužím, nebo tohle přece jsem si nepřála. A vůbec mi nedošlo, že jsem si přála třeba setkání s nějakým člověkem, s imaginárním člověkem, který mi měl dát nějakou informaci, o kterou jsem stála. A já jsem píchla kolo a první auto, které zastavilo, tak přivezlo paní, která mi tu informaci, aniž by věděla, že já ji chtěla, tak mi ji poskytla. To jsou ty věci, kdy primárně může vám tam zdroj dát něco, co se vám úplně nelíbí. A vy se zarazíte a řeknete, tak ono to nefunguje, už je to tu zase. Ale ve chvíli, kdy to přijmete, kdy třeba jenom řeknete, tady tu situaci přijímám tak, jak je, no, možná mohla být trochu jiná, ale zřejmě mi má něco ukázat, nebo mi má někoho dovést, nebo něco přinést. Pokud to dokážete, tu emoci stáhnout tímto způsobem, tak za pár dní těchto situací bude méně a méně a méně a těch věcí, které do života vám budou proudit, budou se vám líbit a zároveň vám budou přinášet to, co chcete, bude více a více a více. Ten princip je neúprosný. Pro nás, kteří vyrůstáme ve společnosti, kde nás od malička učí nesmysly typu, že za chybu by měl přijít trest, místo aby nám řekli, že za chybu by mělo přijít uvědomění. To znamená spíš otázka, co ti ta chyba dala, co jsi si z toho vzal. A nebo porovnávání. To znamená, že bychom se měli porovnávat a dohánět ty ostatní, místo aby se nás ptali, jaké jsou naše dary, jaké je naše poslání, co nás baví, v čem jsme dobří a tomu se věnovali. Nebo že bychom měli pořád, už od školky zřejmě, neustále s někým soutěžit, kdo si dřív natáhne bačkůrky, kamaše, doběhne na konec hřiště. Pro Boha proč? Proč bychom nemohli soutěžit jen sami se sebou, když jsme každý originál? Někdo si rychleji oblékne bačkory, někdo rychleji přeplave bazén, někdo se rychleji naučí matematiku, někdo se umí hezky učesat, někdo se rychleji naučí angličtinu, když je to jedno, sakra. Jediný, co je důležitý je, když už soutěžíte, abyste chtěli, je, abyste soutěžili férově. To znamená sami se sebou, se svojí včerejší verzí. Řekněte si, v čem jste pokročili od včerejška a oceňte se za to, co jste se tím naučili.
To je z mého pohledu primárně jediná spravedlivá soutěž. Netvrdím, že se lidé nemají účastnit těch ostatních, ale měl by tam být nadhled, že ta soutěž a ani ten její výsledek, hlavně ten její výsledek, nevypovídá nic o vás. Je to o té cestě. Jestli vás bavilo se zlepšovat a vy jste se zlepšili, i kdybyste skončili poslední, tak je to pro vás výhra. Je to úplně stejný jako někdo, kdo se účastní nějaké soutěže a vůbec třeba trénovat nemusí a vyhraje. On nemá radost z té výhry. On tomu nic neodevzdal. On ví niterně, že se nezlepšil. Tudíž pokud my žijeme v systémovém nastavení, které do nás zasévá od malička podobné nesmysly, tak je samozřejmě pro nás velmi těžký přemýšlet tímto novým způsobem. Ale zkuste na chvíli opustit ty poučky, jako je oko za oko, zub za zub, anebo když ti nandá, nandej mu dvakrát a podobně. A zkuste pochopit, že vůbec nejde v tu chvíli o něj, ale o vás. A vy, co dáte, to dostanete. A zdroji a té energie je úplně jedno, jestli on vám dal něco špatného taky. Jediný, co zdroj zajímá, je, jak jste se zachovali vy. Jak jste v tu chvíli se k tomu postavili vy. Protože to dostanete zpátky. Můžete se, jakoby můžete namítat, že to je nefér, můžete namítat, že byste se nemohli nikomu bránit. Tak to není, pokud vám jde o život, a nebo pokud je to nesnesitelná bolest, tak vždycky z mého pohledu je dobrý z toho neprospěšného prostředí odejít. A to za jakoukoliv cenu. To znamená, i pokud byste měli pocit, že nezvládnete odejít, že vám nikdo nepodá pomocnou ruku, tak mi věřte, že pokud vyšlete záměr, že tu pomocnou ruku chcete, tak ji najdete. Protože ta pomocná ruka se leckdy neukrývá jenom, jak se říká, na konci našeho ramene, ale leckdy je někde, kde byste ji vůbec nečekali. Někdy je dobrý opravdu to srdce otevřít a těm lidem to říct a nebát se odsudků. Nebát se toho, že když půjde do tujího, že vám někdo neuvěří. Spousta obětí domácího násilí třeba mlčí, protože mají pocit, že jim nikdo neuvěří. A když už potom je to nesnesitelný a někomu se v nějaké emočně vypjaté situaci svěří, nebo to někdo odhalí, tak ti lidé pocítí obrovskou úlevu a najednou vnímají, že to nikomu kolem nich jedno není. To je věc, kterou zkrátka do nás jako jednu z dalších zasévá tato společnost. Že když se někomu otevřete, tak ten člověk toho zneužije. A nebo vás odsoudí, a nebo vás zesměšní. Ale pokud vy budete mít na mysli moje slova, že to, co ten člověk udělá nebo řekne, je o něm, a to, co uděláte vy a řeknete, je o vás, tak vás nemůže nic zastavit. Nemůže vás zesměšnit. Může maximálně se projevit způsobem, který svědčí o tom, že má problém on. Ale to by se vás nemělo dotknout, alespoň ne v tom smyslu, že byste měli raději sami sebe uzavřít a nějakým způsobem držet ústa a krok se sklopenou hlavou. To nikam nevede. Víte, já věřím tomu, že pořád v každém jednom z vás je chuť žít svoje sny. Já věřím tomu, že každý je máte, i když jste na ně dávno zapomněli. Já věřím tomu, že každý člověk v každé jedné situaci, aniž by ho definovalo to, co kdy udělal, než se rozhodl žít jinak, se může změnit a může změnit svůj život k lepšímu. Až se na tuto cestu vydáte a třeba to i vyzkoušíte, a nebo ještě jednou knížka, vyzkoušíte, na konci mojí knížky 23 denní cestu, kterou jsem pro vás dala dohromady a věřím, že to bude velká výzva. Tato cesta má 23 dní, má vícero, nechtěla bych říct kapitol, ale jakoby etap.
A každý jeden den je tam, měla bych říct úkol, ale slovo úkol mi s tím vůbec nerezonuje, je tam výzva. A kdybyste těch 23 dní vydrželi, tak si myslím, že se váš život začne převracet a změní se, pootočí se k lepšímu. A hodně. Takže já věřím, že vy, kteří to vyzkoušíte, sem pak do komentářů napíšete, jaký to bylo, aby to viděli i ostatní. Dále bych vám chtěla říct ještě jednu věc, že ve chvíli, kdy budete odsouvat to, co chcete vy, a ať už to jsou potřeby, a nebo nějaké zážitky, zkrátka ve chvíli, kdy budete odsouvat sami sebe někam dozadu a budete si pořád říkat, že musíte tu energii vynakládat na druhý, tak se opět váš život nemůže nikam posunout, alespoň ne v dlouhodobém kontextu. Protože pouze pokud vy dovedete dočerpat energii sami sobě, tak pak máte mnohem více síly a energie, abyste ji dali ostatním lidem. Tudíž popřemýšlejte o tom, jestli někdy tu svou vibraci nenastavujete v souladu s tím, že vaše sebehodnota je nízko, že si nevěříte, že máte pocit, že to musíte snášet, protože nemusíte. Co se týče té sebehodnoty, tak bych vám řekla takových 5 maličkostí, které vám pomůžou, chcete-li nějakým způsobem s tím pohnout a nevíte úplně konkrétně jak. Se omlouvám. Ta první věc, která vám pomůže, je postoj k vašim problémům. To znamená, mnoho lidí má problém nebo má pocit, že má problém, něco se zkrátka ve vašem životě děje a vám se to nelíbí. A máte pocit, že ten problém vás definuje, že někdo třeba říká, je, ty se po třetí rozvádíš, nebo je, aha, ty máš zase s tím sousedem nějakou jako šarvátku, no to je hrozný. A ti lidé jako rádi dělají to, že vy nabídete pocitu, že vás ten problém v uvozovkách definuje. Ale vás ten problém nedefinuje. Definuje vás pouze to, jak se k té situaci, která do vašeho života přišla, protože to, o čem jsem mluvila, díky vaší vibraci nebo vašemu nevědomému nastavení, jak se k té situaci postavíte. Pokud ji začnete krok za krokem řešit, tak ta situace se rozplyne. Jo, ruku v ruce s tím, jak budete navyšovat svou vibraci. Druhá věc, která je velmi důležitá, je, že my, když po někom něco chceme, nebo někomu něco říkáme, kor, když to je někdo z práce nebo někdo cizí, tak máme k těm lidem základní slušnost. To znamená, pozdravíme, poděkujeme, chápeme, že ne vždycky můžou, chápeme, že nás můžou odmítnout, zkrátka bereme to tak, jak to je, jako normálním, klasickým žití. Jakmile jde o nás, tak si všimněte, že to tak není. Nebo se k sobě chováte stejně slušně? Poděkujete si, když se vám něco povede? Nebo když na něco najdete odpověď? Poprosíte se o to, abyste něčemu věnovali energii? Dáte si dostatek prostoru na to, abyste mohli říct lidem ne, když zkrátka jste unavení, a nebo abyste se mohli vyjádřit tak, jak to opravdu cítíte, a nebo to tak není. Protože pokud si tuto otázku položíte, tak leckteří z vás ucítí, že k cizím lidem se chováte mnohem lépe, než se chováte k sobě sama. A jak už jsem říkala, to, co dáváte nejenom cizím lidem, ale i sami sobě, to dostáváte. Tudíž všechny ty pocity, výčitky, zesměšňování, které si umíme dávat i sami sobě, dostáváte potom zvenku od jiných lidí. Jo, člověk, který si nevěří, který se nemá rád, který si neustále nadává, podhodnocuje se, znemožňuje se sám před sebou, říká si,
teda to zas vypadám a tak dále. Takový člověk přesně tyto věty poslouchá od cizích lidí, ale kdy ani neví, proč oni mají chuť ho kritizovat anebo hodnotit. Tudíž nezapomínejte na to, že to, co dáváte komukoli, ale i sobě, to dostáváte od kohokoli směrem k sobě. A pokud toto pochopíte, tak už se nemůže stát, že si budete za něco neustále nadávat, místo abyste se ocenili za to, co se vám povedlo, anebo pochválili za to, co třeba zrovna jste pro někoho udělali. To bereme leckdy jako samozřejmost a soustředíme se na to, co máme pocit, že se zrovna nepovedlo. Zkuste ten princip otočit, protože pokud si dáte ocenění, pokud si dáte lásku, pokud se pochválíte, pokud se dokážete ukonejšit a říct si, dneska si zasloužíš odpočinek a nic nedělání, protože zkrátka už jsi opravdu unavený nebo unavená, tak přesně takhle vás budou vnímat ostatní lidé a začnou stejně tak podprahově přes tu vibraci vnímat to, jak se cítíte a co potřebujete vy. A to je to důležitý, že leckdy si to neuvědomujeme a hodnotíme se jenom podle toho, jak se chováme k lidem venku, ale to nestačí. Úplně ve stejné rovině je to, jak se chováte sami k sobě. Další věc, hledejte malé kuličky štěstí, tomu říká můj pája. To znamená, když máte den a máte pocit, že ten den se vám opravdu nepoved, najděte 3 malé kuličky štěstí. Najděte 3 věci, které byly fajn. Dobře jste se vyspali, nebo hezky plynul provoz, když jste řídili auto do práce, nebo vám řeklo vaše dítě, že vás má rádo, nebo jste zdraví, nebo jsou vaši rodiče zdraví, nebo vůbec ještě máte rodiče. Rozumíte, najděte si 3 kuličky štěstí a o ty se opřete. O těch přemýšlejte, než půjdete spát. Místo, abyste přemýšleli o tom, že za sebou máte den blbec a že jste fakt se mohli chovat někde líp nebo jinak a že jste to podělali, se začněte chovat k sobě líp tím, že najdete 3 kuličky štěstí. Protože opět, pokud vy se takto peskujete, než jdete spát, tak vám garantuju, že vás takto stejně bude někdo peskovat do několika týdnů a vůbec nebudete chápat proč. Sveze se na vás nálada prodavačky, která bude zrovna vzteklá nebo toho bude mít nad hlavu, nebo si vás vytipuje šéf k tomu samému, nebo vás někdo urazí v trolejbuse, to je úplně jedno. To, co dáváte, i sami sobě to dostáváte. Pokud je vám divný, že se chováte k lidem hezky a jsou na vás někteří zlí, tak si položte otázku, jestli nejste zlí vy sami na sebe. Je to zásadní v energetickém poli, které vyzařujete. A ještě jedna věc, oceňujte to, co je. Neděláme to. My lidé jsme zvláštní. My máme nějaký cíl, například si chceme sehnat bydlení. Najdeme bydlení a ještě než bychom ocenili, že jsme si našli bydlení a že se nám tam dobře bydlí, tak už máme další 2 cíle. Pořídit si nové auto a najít novou práci. Najdeme novou práci, pořídíme si auto a než se nadějeme, tak chceme v práci lepší plat nebo pozici a lepší auto a my pořád stupňujeme svoje požadavky. Pořád. Tudíž my místo, abychom ocenili to, co máme a kam jsme došli a pochválili se za to a přijali to do svojí reality, aby se to mohlo dít znova a znova a znova, tak ten hezký pocit šmahem smažeme, začneme brát tu věc, ke které jsme se pinožili někdy týdny, někdy měsíce, ale někdy i roky, jako samozřejmost během několika týdnů a nastolíme si nový cíl. A tak toto děláme, pirožíme se za cíly a vůbec nejsme spokojení v tom, v čem jsme. A to je další zásadní problém, to nám taky nikdo neříká. Naopak, to soutěžení v nás vyvolává takový ten americký drive. Jo? To znamená, urvi, co se dá. To znamená, nebuď spokojený, ustrneš na místě
a podobné nesmysly, které znamenají pouze to, že jste jak křeček v nějakém kolotoči, takhle tam lítáte a nejste schopní se zastavit jako on, rozhlídnout se a ocenit to, že v té kleci mám třeba i domeček na spaní, jídlo, vodu a jiné hračky, protože já furt jedu v tom kolotoči. A to je zcela zásadní a je to důležitý pro váš pocit vnitřního klidu a sebehodnoty. Zastavte se, ať jste teď v jakýmkoliv nesmyslu, v jakýkoliv negativitě, ať se stresujete pro cokoliv. Může to být cokoliv, rozchod, nemoc, vyhazov z práce, málo peněz, prosím. Zastavte se a oceňte to, co teď můžete. Každý z nás, každá jedna lidská bytost má co ocenit, tak to udělejte. Napište to. Pokud chcete, sdílejte to vzájemně i tady v komentářích. Já vám to tam ráda napíšu tak, já určitě si to pročtu. Protože ve chvíli, kdy pochopíme, že máme co ocenit, ve chvíli, kdy pochopíme, že se máme za co pochválit a ve chvíli, kdy pochopíme princip, že to, co dáváme, ale i sobě to dostáváme zvenku, tak máme vyhráno. Víc bych vám nepotřebovala říct. Já pevně věřím, že to nebylo moc, protože jsem vnímala a cítila už několik dní, že vám potřebuju tyto věty říct, pro některé možná zopakovat. Ale vnímám jako důležitý, aby každá jedna bytost, každý jeden z vás pochopil ten princip. Ne, nestačí, že se budete chovat ke všem ostatním fajn a budete se přitom cítit hůř a hůř, protože budete chtít navenek působit jako klidný guru a tady to bude vřít, protože vaše potřeby nebudou uspokojený. To nestačí. Tak, jak se chováte k jiným, dobře, se chovejte i k sobě, ba ještě lépe, pak budete mít víc síly pro ty ostatní lidi. A když to dokážete, tak to, co dáváte ven i sami sobě, to dostanete. To je princip. To je v uvozovkách ten zázrak. To je energie, která boří světy, boří negativní světy, boří situace, u kterých si myslíme, v tom našem původním omezeném uvažování, že to není možný, aby se to změnilo. Vyzkoušejte to a dejte mi vědět. A pokud vás zajímá maják k srdci a máte ho, protože spousta z vás už ho má doma, tak mi prosím napište pak zpětnou vazbu, protože můžete tím inspirovat ostatní, můžete tím nějak připomínkovat moji tvorbu a já budu jenom ráda za každý impuls, který povede k lepší změně. Děkuju, že jste a děkuju, že jste tady byli. Mějte se krásně.